Press Club Frekvence 1. Luboš Xaver Veselý a jeho hosté před mikrofonem. Exkluzivní hosté, exkluzivní odpovědi, exkluzivní Press Club. Jen na Frekvenci 1. Na Frekvenci 1 právě teď začíná Press Club a naším hostem je pan Tomio Okamura. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. Hnutí Svoboda a přímá demokracie, abychom byli přesní. Měl jste radost, když byl teď zvolen pan Vondráček, předsedou poslanecké sněmovny, pane Okamuro? Tak my jsme žádnou radost nebo neradost neměli. My jsme od začátku prosazovali poměrné zastoupení ve vedení orgánů sněmovny na základě toho, jak rozhodli občané. My jsme žádnou jednostrannou podporu nikomu nedali. My jsme řekli, že my jako SPD občané rozhodli, že máme počtem mandátů, jsme na třetím místě ve sněmovně, skončili jsme třetí, to znamená, my bychom rádi měli zastoupení na úrovni místopředsedy sněmovny, rádi bychom vedli bezpečnostní hospodářský výbor a recipročně jsme se zeptali, jestli někdo také uznává poměrné zastoupení na základě toho, jak rozhodli občané ve volbách a hnutí ANO nám řeklo, že by to respektovalo, řekli nám to také některé další strany, to znamená, my jsme tím pádem podpořili pana Vondráčka na předsedu, že vyhráli volby a očekáváme, že zase hnutí ANO a další strany podpoří nás na ostatní pozice, které odpovídají našemu volebnímu výsledku, takže v tom nehledejme žádný blok hlasovací nebo nějakou vznikající koalici, není to pravda, nikdo nás do vlády nepozval, nikdo s námi o tom nejedná, je to pouze to poměrné zastoupení, respektování poměrného zastoupení ve vedení sněmovny na základě výsledku voleb. Co vy teda na to říkáte, pane Okamuro, když to slyšíte, že dokonce i ve veřejnoprávních médiích to zaznívá a to už má nějakou váhu, že se tedy ukázalo teď tím hlasováním, kdo je ta koalice, nebo kdo bude ta koalice, která podporuje Andreje Babiše? Tak já myslím, že zpravodajství veřejnoprávní televize nemá vůbec žádnou váhu, protože i mnoho občanů ví, ať to bylo předvolební zpravodajství ohledně amerických prezidentských voleb, a to bylo zpravodajství ohledně ukrajinského Majdanu. A teď to otázka. Určitě k ní půjdou, takže tam jako opravdu je to velice tendenční a zmanipulované to zpravodajství, ale tu odpověď... Tak to víte, protože ty hádky, které teďka lidé vidí celý uplynulý týden ve sněmovně, jsou výsledkem toho, že my jako SPD jsme v podstatě od počátku jednali o našem programu. Celý měsíc povolebního vyjednávání jsme věnovali práci ve sněmovně tak, abychom si domluvili pozice, které by co nejlépe pomohly prosazování našeho politického programu, který jsme slíbili voličům. Ostatní strany, speciálně ty, které jsou v takzvaném Kalouskově demokratickém bloku, to znamená, je to ODS, KDU, ČSL, STAN, to znamená pan Gazík, pan Farský, blízký spolupracovníci pana Kalouska, celý měsíc, jak i posluchači viděli, věnovali hádání se, paralyzování přípravy, oni chtěli paralyzovat ustavení sněmovny. A teď se diví a jsou naštvaní, že nemají nic totiž dojednaného a proto se vlastně rozčilují a vstekají. To znamená, to je vlastně ta hra. A nám, kteří jsme přistoupili k práci ve sněmovně, to znamená našemu hnutí SPD, zcela pracovně, hned jsme začali pracovat na našem programu, na našem prosazování, tak teď se nás snaží škatulkovat do nějaké skupiny, jakože jsme s někým domluvení. Ano, my jsme se domluvili na našich pozicích SPD ve sněmovně tak, abychom co nejlépe mohli prosazovat program. Ale nevzniká tady žádný hlasovací blok, nevzniká tady žádná koalice. To jenom ti, co se vstekají, že se nic nedomluvili, tak teďka plivou špinavé sliny. Pane Okamuro, a proč? Proč by neměl vznikat nějaký blok? Proč by neměla vznikat žádná koalice? Nás jinou totiž neoslovil. Nás žádná strana neoslovila ohledně vládní spolupráce a s nikým jsme tím pádem o vládní spolupráci nejednali, protože nikdo nás neoslovil s tím, že by chtěl tvořit vládu s SPD. My jednáme se všemi, nebo snažíme se jednat se všemi, kteří s námi jednat chtějí o našem programu. Vždycky jim přineseme program, projednáváme jednotlivé body. Všimněte si, že my jsme snad jediná strana, na rozdíl od jiných, která od počátku se snaží prosazovat v té sněmovně program. Neokopáváme, nehádáme se, neúčastnili jsme se tento týden ani žádný hádek ve sněmovně, protože to opravdu otravuje občany, zdržuje to občany. My chceme pracovat, takže my tam trpěli čekáme, až se ostatní dohádají. Hádají se všichni zleva zprava. A je to ostuda. A my prostě chceme, aby se začalo pracovat. Musíte dobře vědět, pane Okamuro, že úplně všechno z toho vašeho programu stejně nemůžete prosadit. To je přeci pochopitelné. Tak ale proč něco z něčeho neslevit a jít teda s někým,
do party tak, aby byl nějaký vliv, ať už je to Babiš, anebo ať už je to Demokratický blok? Já vám na to odpovím. Žádná strana z takzvaného Kalouskova Demokratického bloku nás vůbec k jednání nepozvala. Oni k tomu teda ostatně nemají ani počet hlasů. Oni v podstatě ve sněmovně nejsou schopni vůbec nic ovlivnit. Proto se pořád jenom stekají a vlastně obstruují, zdržují a snaží se paralyzovat práci. Když jste viděli tento týden pana Kalouska, on prostě vystupuje 10krát na mikrofon a točí se pořád dokola, říká pořád ty samé věci dokola. Jo, to je má prostě, na to právo? To, tam to... Ne, právo na to má, ale prostě já bych rád, abychom začali už projednávat státní rozpočet. Uvědomme si, že to, proč my se nehádáme taky, je to jeden z těch důvodů, z mnoha důvodů, proč chceme začít pracovat je, že už se blíží nejzazší lhůta na to, aby jsme začali projednávat státní rozpočet na příští rok. A my jako SPD chceme přidat důchodcům, chceme přidat pracovníkům ve školství, ty návrhy tam jsou, chceme přidat i ostatním potřebným lidem. Ale... A jestli se ten rozpočet nestačí projednat, tak tady bude rozpočtové provizorium a ty lidé a naši občané přidáno nedostanou. Dobře, ale... To znamená, my odmítáme to paralyzování od té ODSky, od Topky a další, kteří tady obstruují. Proto my jsme se domluvili na nějaký práci ve sněmovně, není to ani podpora hnutí ANO, ani podpora komunistům, není to pravda. My jsme chtěli poměrné zastoupení vedení sněmovny na základě volebního výsledku. Některé strany to odmítli o tom jednat, tak se teďka vstekají, že si nic nedojednali a to je vše. Ale mě mrzí, pane Okamuro, že vy mě neodpovídáte na tu otázku a já jsem se tak snažili položit. Jo, já vám na to odpovím, máte pravdu, že... To víte, že mám pravdu. My jsme například s vítězem voleb hnutím ANO, my jsme také za ním šli opakovaně a předložili jsme nejprve 25 bodů, základní 25 bodů našeho politického programu. Dostali jsme se k 6. bodu. A najednou už se tady vyhlašuje nějaká menšinová vláda a tak podobně. To znamená, my jsme se nedostali, v podstatě není nikdo, kdo by byl ochotný jednat o našem politickém programu, ale my jsme trpěliví, budeme o tom jednat. A samozřejmě ale zároveň platí ta podmínka, kterou říkáme, že my jsme dostatečně kompetentní na to v SPD, abychom převzali vládní spoluodpovědnost. Protože já po 4 letech v opozici jsem pochopil, že v opozici neprosadíte nic. Je potřeba být součástí vlády, abychom prosadili program. Ale zároveň pořád se ptám moment, ale zároveň, no tak to se musí rozhodnout, my máme 22 poslanců. My jsme říkali, že budeme rádi jednat s každým, kdo bude chtít do programu, ale nikdo s námi, s nikým nedošla ta fáze jednání o programu do takové fáze, abychom vůbec našli nějaké programové průsečíky, abychom mohli udělat nějaké programové kompromisy, to je to, na co jste se ptal. Ano, ano, ano. A abychom mohli, zároveň ale také říkám. Ale jste k tomu připraveni, tak, jestli tomu no rozumím. Určitě ano, ale vůbec ta debata do této fáze s nikým nedošla. My se celý měsíc, a já myslím, že to ví i vaši posluchači, snad jako jediná strana, kromě vítěze voleb, se snažíme pořád mluvit o programu a vůbec se nehádáme a pořád ho prosazujeme. A omluvte mě ještě jednu tu důležitou větu. A zároveň ale říkáme to, co jsme říkali celou dobu. My nechceme podporovat vládu a máme s tím problém, a říkám to tady, aby jsem nezapomněl na tu větu, vládu, kde bude trestně obviněný premiér, protože ta vláda bude nestabilní a legislativní proces ve sněmovně trvá minimálně 11 měsíců v průměru. To znamená, my potřebujeme, aby ta vláda, pakliže bychom se měli nějaké vlády účastnit, jakože nás nikdo do žádné vlády nepozval, tak, aby měla třeba rok a půl, dva roky, skutečně byla stabilní, aby občané viděli výsledky naší práce, výsledky toho, že ten program opravdu jsme prosazovali, že ho prosazujeme, že jsme navrhli legislativní řešení, že skutečně vstoupí v platnost, aby občané viděli, že náš program skutečně funguje, skutečně přinese mnohem více peněz občanům České republiky, přinese méně byrokracie, přinese více bezpečnosti, přinese více spravedlnosti. A právě proto, když by tu vládu vedl někdo, kdo v podstatě kdykoliv může být odvolán, nebo prostě může být nějakým způsobem obviněn a soudně stíhán, tak to prostě není stabilní. A my potřebujeme jako SPD, aby jsme měli dostatek času právě vzhledem k tomu trvání legislativního procesu, abychom mohli ukázat, že jsme kompetentní a umíme tu zemi samozřejmě řídit. Takže tato podmínka, takže to, co tady podsouvá pan Kalousek, že se tady formuje, že jsme domluvení s někým tady s hnutím ANO, s KSČM a tak podobně, to jsou prostě řeči vzteklýho neúspěšného člověka, který bohužel ten měsíc věnoval jenom okopávání kotníků, místo aby jednal. Jste na jedné lodi s komunisty v této chvíli. Připustíte to? My nejsme s nikým na žádné jedné lodi. My jsme se domluvili pouze se stranami, které respektují poměrné zastoupení v orgánech vedení sněmovny. A to jsou komunisté. A mluvíme o vedení sněmovny.
Jako jo, to znamená a o vedení výborů. Takže ti, kteří řekli, že budou respektovat poměrné zastoupení, jasně, tak jak rozhodli voliči ve volbách, nikoliv tak, jak chce rozhodovat pan Kalousek a pan Gazdík, pan Farský a tady ODSK a podobně. A některá média chtějí tady rozhodovat, abychom rozhodovali podle toho, jak chtějí média a ne jak rozhodli občané. Tak to řekli. KSČM řeklo, že bude rozhodovat poměrné rozdělení, řeklo to hnutí. Ano, nám to řeklo. A my jsme spokojeni s tím, že jsme našli někoho, kdo tedy to, co my prosazujeme, to znamená poměrné zastoupení podle toho, jak rozhodli občané ve volbách, že v těch orgánech sněmovny jsou to ochotní nás tomto podpořit. Ale nic víc dojednáno není. Zbytečně se rozčilujete. Ne, já se nerozčiluju vůbec. Protože to je naprosto legitimní otázka. Občané rozhodli, chtěli tam komunisty. Ne, já se vůbec nerozčiluju. Ne, to tak vypadalo jednu chvilku. Ale prosím vás, je to pragmatický přístup. Xaver, já vás znám. Vy víte, že jsme v rozhlase a víte, že se tady při tom rozhovoru usmívám celou dobu. To znamená, jo, já jsem se nedíval zrovna, promiňte. Vy se tady celou dobu usmívám. Tak se usmívejte dál a řekněte mi, budete místopředsedou sněmovny? To nevím, protože ta volba v podstatě proběhne v pátek a je teda pravda, že na základě našeho volebního výsledku nám to místo ve vedení sněmovny bezesporu přísluší a bezesporu o něj usilujeme, protože po 4 letech práce v opozici jsem pochopil a poznal, že potřebujeme být co nejviditelnější ve sněmovně, abychom co nejvíce mohli prosazovat náš program, abychom co nejvíce mohli tlačit ve sněmovně náš program, aby ho všichni viděli, aby ho viděla veřejnost, aby prostě viděli, že o tom programu mluvíme. Takže u nás to není vůbec o nějakých korytech, což si myslím, že všichni vidí v polovinních jednáních. Tady všichni mluví o korytech a my v podstatě jako jediná strana mluvíme pořád o prosazování našeho programu a snažíme se všemi jednat, kde a jak ten náš program prosadit. To znamená, pakliže budeme mít adekvátní pozice ve sněmovně, proto chceme předsedu bezpečnostní výboru a jsem rád, že i ostatní strany, i vítěz voleb uznal, že bezpečnost občanů České republiky, že tím hlavní stranou, která to téma má a nositelem je toho tématu, že SPD v celé České republice, proto také jsme se na tom domluvili, že by nás na tu pozici podpořili. Chceme vést hospodářský výbor, protože chceme mít vliv na hospodářskou politiku a jsme kompetentní ukázat občanům, že jsme schopní vést a mít vliv na hospodářskou politiku České republiky, abychom byli prosperující zemí. A chceme také samozřejmě mít, ale to nám přísluší, protože jsme skončili v počtu mandátu třetí, abychom byli vidět i ve vedení sněmovny a ukázali občanům, že skutečně naplno prosazujeme program. Poslední otázka k tomuto, pane Okamuro, pakliže se Andrej Babiš stane premiérem, budete to respektovat i s tou výhradou zásadní, kterou máte v tom smyslu trestního stíhání, anebo půjdete na barikády? Vy myslíte jako menšinovou vládu, podporu menšinové vlády? V jakémkoliv formátu. Ne. Protože vy jste řekl, že pro vás nepřijatelný ten trestně stíhaný premiér, ale ono k tomu všechno směřuje. Tak, my v žádném případě nepodpoříme žádnou menšinovou vládu. Co uděláte? My nepodpoříme. My pro ní nebudeme hlasovat. Protože my přeci nebudeme podporovat vládu, která neprosazuje náš politický program a která dokonce ani vlastně neprojednala s námi náš politický program. Krom toho, že ji nepodpoříte, to víme, ale třeba stávka nebo nějaká demonstrace, tak já myslím, žaloba nějaká. Ne, podívejte se, občané, to tady předvádí právě ten takzvaný Kalouskův demokratický blok, že chce něco paralyzovat pořád a že chce někoho tady prostě málem perzekovat, jenom protože má jiné názory, než má tento blok. My jsme v demokracii. Občané rozhodli před měsícem ve volbách, tak já proto my k tomu přistupujeme pragmaticky. To víte, já nejsem fanoušek ani pana Babiše, ani pana Klouska jiných, ale občané nějak rozhodli a já jsem politik a pragmaticky se chceme zeptat všech stran, jakým způsobem by nám pomohli prosazovat náš program. Ale my nebudeme podporovat vládu, která neprosazuje náš program. A pak, když chce někdo spolu prosazovat i na základě kompromisu náš program, tak my jsme plně kompetentní převzít spolu vládní odpovědnost. Ale nikdo nám zatím nenabídl. Posloucháte Frekvenci 1 a hostem Presklubu je dnes Tomio Okamura. Presklub Frekvence 1. Presklub Frekvence 1 a náš dnešní host Tomio Okamura ve studiu. Pane Okamuro, pojďme, už jsme tedy vyřešili nebo okomentovali ty věci, které se aktuálně dějí ve sněmovně a kolem vlády. Teď mě zajímá, sledoval jste návštěvu prezidenta Zemana v Rusku? No, moc jsem to nesledoval spíš, protože já mám totiž tolik práce teďka, nebo... A třeba ten konkrétní článek na serveru Zvezda? Ne, to jsem vůbec nečetl, ale klidně se mě zeptejte a já vám odpovím. Když jste to nečetl, tak o tom nic nevíte. No, je to nějaký ten článek, já jsem četl jenom nadpis na nějakém internetu, že snad někdo se pochybňoval okupaci Československa nebo takového. A premiér se omluvil ruský prezidentu Zemanovi,
Co o tom soudíte? Je to věc, kterou Miloš Zeman získává body třeba v té prezidentské volbě? Já totiž vůbec nevím, co se tam stalo a o čem ten článek byl, ale jestli někdo zpochybňoval okupaci Československa ruskou armádou, tak samozřejmě byla to okupace Československa a já myslím, že to úplně jasné. No a tam nějaký novinář napsal úplný opak a on právě se zeptal Medveděva, pan Zeman. A Medveděv se omluvil a distancoval. Tak to bylo správně samozřejmě, protože to by bylo, myslím, že to takové vyjádření by bylo velice neadekvátní, protože to prostě byla okupace Československa sovětskými vojsky a my jako SPD si nepřejeme, aby na našem území, na území České republiky operovala jakákoliv cizí armáda a byla tady usazená jakákoliv cizí armáda. Je podle vás prezident České republiky servilní ve vztahu k Rusku a k Putinovi? Tak to těžko posoudit, protože já u těch jednání nejsem osobně přítomen. Nicméně to, co prosazujeme my v SPD je, a to je rozdíl ve srovnání s těmi ostatními stranami, my neprosazujeme tu politiku konfrontace. Jako to duo Obama-Clinton tady 8 let předváděl konfrontaci a výsledkem je mimo jiné stávající migrační vlna, kterou tady schytáváme všichni, stojí nás to strašně moc peněz a zrušila se bezpečnost. My říkáme, pojďme si sednout se všemi zeměmi kolem, ale i s dalšími světovými zeměmi. A my v SPD prosazujeme zahraniční politiku spolupráce a jednání. Řekněme si na rovinu, že nad Ruskem se v podstatě historicky, když to zjednoduším, nepodařilo vyhrát ani Hitlerovi. Nepodařilo se vyhrát ani v podstatě nikomu jinému, protože to Rusko je tak obrovskou zemí, že prostě není armády, která by dokázala obsadit Rusko. To znamená, řekněme si to na rovinu. To znamená, já si myslím, že ta politika konfrontace se neosvědčila. V podstatě Rusko neporazila ani ty sankce. Naopak Rusko se ekonomicky přeorientovalo na jiné země, to znamená Čína, Indie a další obrovské země, Turecko a tak podobně. V podstatě už nepotřebují Evropskou unii ani co se týče vývozu surovin, což je pro nás problém. Vzpomeňte si, co se stalo Slovensku před několika lety, že zjistilo, že vlastně je totálně závislé na Rusku, co se týče surovin a měli z toho těžkou hlavu, což je pravda. To znamená, já si myslím, že pojďme se pokusit změnit tu zahraniční politiku, kterou prosazovala právě duo Obama-Clinton, která nikam nevedla. Pojďme si zkusit sednout s těmi zeměmi kolem, ale s jakoukoliv jinou světovou zemí. Pojďme s nimi navázat jednání spolupráce. A když to půjde, tak to půjde, a když to nepůjde, tak to nepůjde. A to si myslím, že je ta správná cesta. Takže není to o servilitě. Co se týče my v SPD, my chceme hájit české zájmy. My odmítáme hájit zájmy ruské, čínské, bruselské nebo americké. A já myslím, že jsme malou zemí ve střední Evropě, tak pojďme zkusit se všemi spolupracovat. Mimochodem, to je i to, co já prosazuju v české společnosti. Tak a já jsem se chtěl trošku bavit o něčem jiném a vy mě teď určitě vyhovíte, pane Okamuro, jak vás tak znám. Já se totiž chci bavit o těch prezidentských volbách, tak jestli jste právě k té kampani. Vy jste prohlásil, že zatím nevíte, koho podpoříte, SPD. Tak my možná nepodpoříme nikoho, já ještě nevím. Ještě nikam vás to netáhne. No tak, tam máte pana Topolánka třeba. Tak my jsme přeci ale deklarovali, že my si přejeme, aby se novým českým prezidentem nebo tím dalším příštím stal kandidát, který splňuje 4 vlastnosti nebo 4 programové body. Za prvé, prosazuje přímou demokracii nebo podporuje. Za druhé, je proti přijímání nezákonných migrantů nebo migrantů v rámci stávající migrační vlny do České republiky, je proti islámu a také je kritický k diktátu Bruselu. Tak to v tom případě nemůžete podpořit nikoho. Neboli má alespoň malinko patriotistické smýšlení. Vidíte tam někoho takového, pane Okamuro? No a ten kandidát, který bude mít největší přesahy v těchto bodech, tak to je z našeho pohledu ideální. Kdo se tomu prezident. Blíží aspoň? Já to teďka nebudu jmenovat, protože my jsme demokratickou stranou, nás v SPD je téměř 12 000. My jsme jednou z největších stran vůbec v České republice. To znamená, my budeme mít 9. prosince celostátní konferenci a na této celostátní konferenci bychom rádi udělali závěr, jestli dáme nějaké doporučení, nedáme doporučení. My vlastního kandidáta jsme nepostavili, protože byli jsme na to tázaní médii, ale my jsme slíbili voličům, že budeme prosazovat program na tom nejvlivnějším politickém místě a to je Poslanecká sněmovna, chceme měnit ty zákony v souladu s programem. Tak mi prosím aspoň řekněte váš tip osobní. Já žádný osobní typ nemám, protože já jsem zástupce politické strany, já jsem zástupce hnutí SPD. Vy jste Tomio Okamura občan. Ne, já v podstatě teďka typ zatím nemám, já to nechám opravdu, abychom se dohodli my všichni a možná, že dáme jenom doporučení, volte toho, kdo za prvé splňuje tyto 4 programové body, za druhé má reálnou šanci na zvolení.
To je velice důležité pro nás, aby měl reálnou šanci na zvolení, protože jinak by to bylo výkřik do tmy a politika je prostě o kompromisech. Je o kompromisech, jsme v demokracii, každý, a je potřeba, opravdu bych byl nerad, a to říkám na rovinu, aby se prezidentem stal člověk, který opovrhuje občany, jako třeba pan Drahoš, který v médiích řekl, že se chce nechat občany zvolit v referendu prezidentem, že přímá volba je referendum, a zároveň řekl, že nechce povolit žádné referendum, že jo, protože prostě nesouhlasí s přímou demokracií. Takže to, kdo vlastně se sám, to, že hlasy občanů jsou takovému kandidátu, tedy panu Drahošovi, dobré k tomu, aby ho posadili do křesla prezidenta. A zároveň vteřinu poté už těmi hlasy začne opovrhovat a řekne, že občané nejsou svéprávní. Takže to opravdu jsou podivní kandidáti. To se teda moc jako demokratické není. Takže má od začátku říct, že teda přímou demokracii neprosazuje a tím pádem nechápu, proč se teda chce nechat zvolit v referendu občany. Sledoval jsem, pane Okamuro, poctivě celou předvolební kampaň. Sledoval jsem také, že jste byl možná nejčastějším hostem na televizi Barrandov. To byl nějaký záměr, nebo to byla shoda náhod? Co v tom je? Tak to nevím, mě zvou průběžně různá média a když mě média pozvou a jsou to přímé přenosy, protože já tě pozvání mám skutečně hodně, takže všechno nestíhám, tak já do přímých přenosů v podstatě se snažím vždycky jít, jako a hlavně do televizní přímých přenosů, protože my jsme byli v podstatě, jsme byli dlouhodobě do voleb nebo do předvolební kampaně, jsme byli hodně cenzurovanou stranou, média nás ignorovala, takže jsem byl rád za každé pozvání a byl jsem rád, že nás někdo pozval. Zeptám se zcela otevřeně, protože takovou to zprávu jsem slyšel v kuloárech, že se pan Soukup, ten moderátor, chystá do politiky a vy byste mu v tom měl pomoct. Je to pravda nebo je to Lešakověš? No tak my jsme s takovou nabídkou osloveni nebyli. Takže já vůbec nemůžu říct. A byl by dobrý politik, jak ho tak znáte, jako z éteru? No, se mnou pan Soukup o tom vůbec nemluvil, takže nemá smysl to hodnotit, protože my jsme žádný takový dotaz ani neobdrželi, ani takovou nabídku. Váš spor s Českou televizí, jak je daleko? O jakém sporu hovoříte? No, já mám na mysli ty reportáže, které byly v Reportérech ČT. A já jsem si kolikrát říkal, proč tomuto neutnete hlavu a nebráníte se právně nějak? Prosím vás, já jsem se právně v minulosti bránil už několikrát a ty soudy trvají až 10 let a ještě nejsou ani ukončené. To znamená, stálo mě to 100 tisíce korun, soudnictví v České republice nefunguje. On to není o tom, jestli mají rozhodovat pro mě nebo proti mě, ale není přeci možné čekat na rozsudky 10-15 let. Stojí to 100 tisíce korun. Proto my jsme taky jediná strana jako SPD, který navrhujeme, abychom uzákonili přímou hmotnou odpovědnost soudců, státních zástupců a také politiků, pochopitelně. To už jsem ve sněmovně navrhl minulém volebním období a zamítli mi ten zákon, aby politici měli přímou odpovědnost. A také časově omezený mandát soudců, jako je to v mnoha demokratických zemích, aby byli voleni na 4 nebo na 5 let, pak museli mandát obhajovat, jo, a ne, aby to měli, aby to měli za 100 až 150 měsíčně na dosmrti a neměli žádný tlak na to, že mají odvádět kvalitní práci. To znamená, soudit se v České republice, to je teda běh na 10-15 let, stojí to 100 tisíce korun a výsledek není v podstatě žádný. To znamená, Česká televize je hlavně zpravodajství, je prostě zmanipulované médium. Jsou tam typicky dva pořady, 168 hodin na Reportéři ČT, které si zprivatizovali přímo moderátoři za veřejné peníze, pan Wollner, paní Friedrich. A já myslím, že tou správnou my cílem je, a my to máme v programu a byli jsme za to zvoleni, my bychom rádi slevnili Českou televizi pro občany, to znamená zrušili koncesionářské poplatky České televize, Českého rozhlasu. Udělali České televize státní příspěvkovou organizaci, jako je tomu v mnoha zemích i kolem nás mimochodem, to znamená, aby to šlo ze státního rozpočtu a tím pádem by mohl kontrolu hospodaření provádět Nejvyšší kontrolní úřad, což teď nemůže, tam není vůbec veřejná kontrola těch 7 miliard korun, která Česká televize dostává od svých koncesionářů. To znamená, cílem je odpolitizovat Českou televizi, že dneska je totálně spolitizovaná, jako jo, slevnit pro občany a zvýšit kontrolu. To jsou naše návrhy a to si myslím, že by pomohlo k tomu, aby tam přestaly být různé politicky zabarvené, zmanipulované pořady. Na úplný závěr, pane Okamuro, jedna osobní věc, a jestli chcete, taky necháme plavat, rozloučíme se, ale přesto se zeptám, protože mi to přišlo líto. A to je přístup k vaší politické dráze vašeho bráchy. Usmířili jste se už?
A tak já jsem s ním vždycky vycházel jako celkem kladně, já nevím, co to do něj před půl rokem vělo, to, že začal mě pořádně dál hát a pořád začal něco překrucovat a vymýšlet si. Zavolal jste mu? A tak já mu dávám práci, jako teď on u mě pracuje i tento měsíc, jako já to odděluji, víte, protože já jsem nad věcí, já ho normálně zaměstnávám jako průvodce a tlumočníka. No jasně, teď já jsem nad věcí, teď já, prosím vás. A myslíte vážně? No jasně, já mu dávám celá léta, mu dávám každý měsíc práci. On dokonce lhal někde médií před pár měsíci, že mu práci nedávám, tak jsem mu řekl, Hajato, mám nechat od účetní vytáhnout ty faktury, naskenovat je, poslat je médiím, když takhle lžeš o mě, tak toho nechal teda. To znamená... Tuto velkorysost sobě nemám, pane Okamuro. Já mám bratra rád, on chtěl být za každou cenu v politice, vzal to za špatný konec, vzal to místo, aby prosazoval nějaký svůj program, který neměl, tak to vzal přes pomluvy známějšího bratra. Voliči to vyhodnotili a jeho kamaráda Hermana a jeho do poslanecké sněmovny neposlali, byl to propadák, jako KDU-ČSL neuspělo. Právě protože vedli tuto konfrontační, zlou a ošklivou kampaň. A já si myslím, že... A já přitom já jsem mu radil ještě jednu větu. Já jsem mu před pár měsíci jsem ho potkal někde na Staromáku, řekl se Hajato, jsem mu říkal. Já vím, že jdeš za KDU ČSL, že máš nějaký problémy, že chceš být v politice, ale já ti dám radu. Politiku musíš dělat tak, že nabídneš lidem program, jak zlepšíš jejich životy. Jak jim třeba dáš víc peněz, víc bezpečnosti, víc prostě jistoty. A o tom mluv. A nedělej politiku ta kampaň, že budeš pomlouvat svého známého bratra, šplhat se přes jeho záda. On to neudělal, nedal na můj radu a výsledkem je totální fiasko ve volbách. To znamená, bohužel, prostě na pomluvách nemůžete to stavět. Je potřeba to stavět na reálném programu, jak pomůžete lidem a to dělá naše hnutí SPD. A voliči to taky vyhodnotili. Díky za to, že jste přišel a těšíme se na příště. Děkuju a zdravím taky posluchače Frekvence 1 i vás. Hostem Pressklubu byl Tomio Okamura.